Čau lidi, čau kluci a roštěnky. Dneska vás vítám na velkém freestyle battle. Dneska se utká Big Boss Tomáš a Skrenda, velký rapper. Kluci, střihněte si, kdo prohraje, začíná. Tak začíná tady Big Boss Tom. Tome, dávám ti slovo. Jo. Battle show. 2009. Big Boss Tom. Začalo to jednou, když jsme zasíhal ty blbej. Můžeš mi políbit prdel a začínám si to novej. Když blbej je jiný, netáš si ty slova jiné. Netáš nic, jsi konecnej. Vyjebanej blbej, nemáš holku, nemáš nic. Jsi zasranej kokot, jsi vyjebanej blbej. A nemáš ani kokot, jsi malý šlupek. Máš vodyho erický, máš je vždycky veřikov, ale to je mi nevadí. Muži máš hlubý oči, máš blbou bundu, nemáš třetí sex, nemáš ani jednu holku. Myslíš, že jsi šink, ale nejseš nic, jseš velký smyk a přitom nemáš nic. Nemáš ani ženu nic, nemáš dobrou mámu, já vím, moje je dobrá a ty se půjdeš až k ránu. Víš, to je bylo, bylo to tak moc, tohle je soutěž a volej po pomoc. Až, jde to tam? Tak to je Big Boss Tomáš, to bylo super výraz. Dobrý, a teď začne velký rapper Skrenda. Dávám ti slovo, běž do toho. Jo, Skrenda, jo! Já jsem podle tebe úplný hovno, koukni se, nejdi na sebe, ty sračko. Koukni, co máš na sobě, vejsku, nirvánu, co to je za styl, prosím tě, co to je. Tyve, poblíkej se pořádně, tohle to je hovno, tyve, co to máš na sobě, ty jsi úplný hovno, co se sereš do mojí rodiny, ty mrde. Koukni se na sebe, koukni, jen se koukni. Tej pantofle, no. Nevím, vole, nevím. Když si Skrenda vzdal, vyhrává Big Boss Tomáš. To je druhý. Počkej.